připravená. Asi ještě nevíte, co budeme dělat. Dneska to bude docela zajímavý. Myslela jsem takový dva pokusy. Celý modrý skalice. To si necháte tady do příštího projektového dopoledne a já vám potom ukážu, protože musí se to odpařit ta voda, a vám potom ukážu, jaký krásný krystalky jste vytvořila, a potom se budete moct vzít domů. Jo? Jednu lžičku zamícháte. A míchat budou to lžičkou. Můžete lžičkou, aby to měla vydržet, nebo můžete tou skleněnou tyčinkou. Tady skleněnou tyčinkou. Tady skleněnou tyčinkou. Tady tyčinkou. Tady tyčinkou. Tady tyčinkou. Tady tyčinkou. Tady Tak, ne, a nemíchejte. A nechte to tam.